Ahoj, já jsem Baránko a vítám vás u dalšího videa. Chyběl se vám, ale tohle je vánoční videa, takže budou každý druhý den, takže si nastavte budíky a každý druhý den vyjde video. Takže jestli to teď vidíte, takže bude 2. a 4. 6. 8. 10. 12. 2. 14. 16. 18. 20. 22. 24. až po ten štědrý den budu vycházet videa, takže možná budu aj víc, ale takže jsem vám to jenom chtěl oznámit a budu aj přecházet na gaming, takže v nějakých vánočních videích bude aj nějaké jiné hry než Minecraft, takže abyste si nepřipadali, že natáčím Minecraft. Jestli bychom dali do těchto Vánoc, nebo do těchto Vánoc dáme 2000 odběrů, tak bych vám udělal velkou soutěž, která bude fakt o to stát. A jestli zmáčkete odběru, budu vám dělat častěji videa a chci, aby vás ty bavili. Takže dejte like a je mi to jedno, kolik tady dáte lajku, protože každý druhý den bude nějaké jiné video a možná i nějaké pokračování, ale no a vždy ve videích bude nějaký napsané písmeno a za těch celých písmen vytvoříte tajenku a u nějakých videích budu chtít tu tajenku a kdo by ji napsal první, tak vyhrává něco ode mě. Nebudeme zdržovat a můžeme se pustit na tohle video a budeme hrát nějakou tak fakt dobrou minihru a to je Minecraft, ale bedvorsky, ale bez armoru a bez meče, jenom ruka bojovat. Takže si užijte video a užijte si tyhle Vánoce a každý kalendář si otevřte, takže a užívejte si a ahoj. Dneska si zahrajeme Bed Wars, ale jenom rukou můžu bojovat a budeme hrát dua a nebudu používat žádné meče a armory na obranu. Jenom na zničení postavu budu být jenom krupáč a bloky na stavění jako na střed. Může to být i z jiné hry, protože já se chci už z jiné hry dostat. Takže dáme takový střih, až budeme ve hře. Jsme ve hře a jdeme na to, takže teď už prostě dlouho se nenatáčeme u vás tyhle videa, takže na Vánoce fakt vždy pod mojím vždy na tohle videu bude nějaká šifra, nějaké písmeno a pak 23.12. vám dám takové tu možnost, že kdo vyluští tu tajenku, tak něco vyhraje, to se nechte překvapit. Já vám nebudu to ještě vysvětlovat, takže uvidíme. Krupač můžu jenom na ničení, takže nic víc. No, uvidíme, jestli se nám to podaří vyhrát tuhle hru. Když se vyhrajeme, tak budeme ty nejlepší lidi na světě. Tady máš tipku, můj teammate, a jdeme na raš na zelený, když to jsou protivníci naši. Close. Mě jsem nečekal, že už spadu málem. Když se bojím, že asi týpek asi nebude moc přátelský, ani ten jeho tým nebude přátelský, takže zkusím se rychle přistavit k ním. Tak, kam se dostanu? Až tak. Ale ne, tento týpek nebude dobrý přátelštíně. Počkej. Teď. Ne. To nevyšlo. Já nemůžu bojovat s mečem. To je opět jako, a to se vybíral z vašich komunitě. Počkej, ne. On ho zabili. Ne, týpku. Nech mě. Yes. To se počítá, že jsem ho zhodil. Yes, jeden a pojď, pojď, jo, vyhráli jsme, ale že jste to vy, tak si dáme ještě jednu hru. Jsme v druhé hře a uvidíme, jestli se nám podaří. V první hře se nám to podařilo, takže uvidíme, jestli teď se nám dál podaří. A jestli se nám podaří, tak můžete dát odběr, protože se blížíme do 2000 odběrů. A jestli bychom to hypli do těchto Vánoc, tak bych viděl největší soutěž ever. A to se vám vyplatí. Ne, vyplatí se to, ale já se spadl, takže to jako, nevím, co se stalo. Dlouho jsem už nehrál, takže jako budu muset zase nějak pepečko ovládat. Takže uvidíme, jak se nám to podaří.
Ale ne, už jsou zničení někteří. No to nebude taková pro nás win, ale tak uvidíme. Nebudeme... Ty kraso. Úplně síla naše. Ale ne, červený. Ale žlutý je taky. Počkej, červeného. Ne, na žlutého. Pojď. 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 Ne. A škoda. No musíme vyhrát. To je takové, jak se to říká? Když nevyhraješ, tak musíš mít druhou šanci. No, tak se to říká, no. A on zběšil to týpek. A není to moc dobré. Příjemné to není ani. Ani pro mě, ani pro něho. Fuha, jest dole. Je postel. Yes. Let's go, jo tam. Tak, kde ty by zničený byl? Ty kráso. Tohle bylo úplně síla. Úplně dobrý klač. No ne, zelenásku, ani na to nemysli. Ne, já nechci bojovat s tebou, fakt ne. Jako já fakt nemůžu, jak bojovat s tebou. Když by to šlo, tohle jsou co? Zelení? Yeah. Pojď. O té zelenášci, mojí sladký. Ježiši. To se nestalo, ale od neví. Jdu tak zde zadu a já ho zhodím. Pojď do férovku. Ne. Tak toto se nečekal. Já vlastně už ani nemusím mít krumpáč, když jsou zničení všetci. No, teď už prostě chcem zabít ruku a uvidíme, jestli vyhrajeme. Jestli dáte like, tak možná fakt nám to pomůže vyhrát. A já už vidím toho týpka. Tak ahoj týpku. Nazdar. Nazdar týpku. Ale ne. Znova do rajdu. Ne. Já žiju. Of course. Já žiju. Nečekaně. A pojď. S Bohem. Ne. Whoop. Jdi dole. Nice. Teď se proletěl. A druhý taky. Tak jsme vyhrali. Nice. Jestli se vám líbilo. A jestli byste chtěli nějaké další. Tak další den. Něco vám zase vymyslím za video. A užívejte si Vánoce. A ať se těšíte na moje další videa. A uvidíme se zase brzy. Ahoj.